V roce 2016 spustil Americký národní institut standardů a technologie, zkráceně NIST, soutěž pro standardizaci postkvantové kryptografie. Jejím cílem bylo vytvořit a standardizovat kryptografická schémata, která zůstanou bezpečná i ve světě, kde existují výkonné kvantové počítače. Do soutěže bylo přihlášeno celkem 82 kandidujících algoritmů z celého světa, založených na různých matematických problémech a přístupech, ale se společným cílem odolat prolomení i kvantovým počítačem. Po 3 hodnotících kolech NIST v roce 2024 oficiálně vydal finální standardy vybraných algoritmů. Pro výměnu klíčů bylo standardizováno schéma Crystals Kyber pod oficiálním názvem ML-Chem a pro digitální podpisy algoritmy Crystals Dilithium a Sphinx pod názvy ML-DSA a SLH-DSA. Tyto algoritmy představují základ současné postkvantové kryptografie. Jejímž cílem je zajistit kryptografickou bezpečnost i v přítomnosti prakticky využitelných kvantových počítačů. Současná kryptografie jako RSA, eliptické křivky nebo Diffie-Hellman je stavěna na problémech faktorizace velkých čísel a problému diskrétního logaritmu. Během posledních 20 let se otázka, jestli bude někdy postaven dostatečně velký kvantový počítač schopný prolomit problémy, na nichž se zakládá moderní kryptografie, proměnila spíše na kdy. Na základě reportu NISTu z roku 2016 mnoho expertů pracujících na stavbě kvantového počítače odhaduje, že je velice pravděpodobné, že takový počítač už by mohl být sestaven v roce 2030 a prolomit tak například 2000-bitové RSA klíče v řádu hodin. Cílem tohoto videa je představení a detailní vysvětlení toho, jak funguje kryptografické schéma Crystals Kyber, a to především jeho oficiálně standardizovaná verze ML-Chem s označením FIPS 203. Společně si ukážeme, na jakých složitých výpočetních problémech a matematických principech stojí celá jeho bezpečnost. Toto video předpokládá základní znalosti lineární algebry, základní povědomí o moderní kryptografii a obecné znalosti vysokoškolské matematiky. Abychom plně pochopili principy šifrování kyber, je nezbytné upevnit si základy lineární algebry. Předpokládám, že s většinou těchto pojmů jste se již setkali. Pokud byste hledali hlubší a více vizuální vhled do problematiky, doporučuji Free Blue Van Braun jeho kurz Essence of Linear Algebra. Tato sekce slouží k zasazení konceptu z lineární algebry do kontextu tak, abychom lépe pochopili kryptografii na mřížkách. Má ukázat, jak dané koncepty lze interpretovat. Je třeba už mít základy z lineární algebry. Co je to vektor? Na vektor můžeme nahlížet 2 způsoby, které se vzájemně doplňují. Geometrický vektor si představíme jako orientovanou úsečku, šipku, která vychází z počátku souřadnic a má konkrétní směr a velikost. Algebraický vektor je uspořádán na entice čísel, například souřadnice bodů v prostoru. Vektor tedy budeme značit pomocí entice čísel. Je důležité zmínit, že se jedná o entice zapsané ve sloupci a ne v řádku. Toto má vliv hlavně při násobení. Pro jednodušší zápis je však budeme psát v závorkách v řádku. Vektor budeme značit tučně a skaláry žlutou barvou. Nyní, když máme definovaný vektor, musíme si definovat prostředí, ve kterém tyto vektory žijí a kde s nimi budeme pracovat. Tomuto prostředí říkáme vektorový prostor. Vektorový prostor je přesně definovaná matematická struktura, která se skládá z těchto částí. Množiny vektorů značeno V. Je to množina všech možných entic, které reprezentují vektory. Operace sčítání, tu již známe, dává nám možnost vektory sčítat a odčítat. Operace násobení skalárem, tu již také známe, dává nám možnost vektory natahovat a zkracovat. Tato trojice nám dává představu, co vektorový prostor je. Důležitou vlastností je, že pokud sečteme 2 vektory, nebo vektor vynásobíme skalárem, výsledek bude stále z tohoto prostoru. Tomu se říká uzavřenost operací a ještě ji párkrát potkáme. Vektory můžeme definovat nad různými množinami čísel. Ve většině tohoto videa budeme používat reálná čísla, lze ale mít i jiná, například komplexní.
Vektorový prostor lze vybudovat nad jakoukoliv množinou čísel, která spolu s jejími operacemi splňuje vlastností tzv. Tělesa. Pro naše chápání stačí, že reálná čísla toto splňují. Nejznámějším příkladem je n-dimenzionální prostor reálných čísel, z nich nejvíce známý dvoudimenzionální prostor reálných čísel. Dvoudimenzionální prostor je zjednodušeně řečeno nekonečná rovina, kde každý bod má dvě souřadnice, x a y. Ať už v této rovině sečteme jakékoliv dva vektory, nebo je jakkoliv přeškálujeme, výsledný bod bude vždy ležet v této rovině. To je právě ona uzavřenost operací. Na matici se často nahlíží jen jako na obyčejnou obdélníkovou tabulku plnou čísel, která se skládá z řádků a sloupců. V lineární algebře je ale mnohem užitečnější a přesnější podívat se na ní jinak. Matice je zkrátka jen úhledně poskládaný soubor sloupcových vektorů vedle sebe. Mějme například matici, kterou si označíme velkým písmenem M. Místo, abychom v ní viděli nesouvisející čísla, můžeme si představit, že její první sloupec tvoří vektor a druhý sloupec vektor B. Zásadní moment přichází, když chceme matici vynásobit nějakým vektorem, řekněme vektorem V. Často se tento úkon vyučuje jako těžkopádné počítání řádků a sloupců. Existuje ale mnohem intuitivnější a fundamentálnější pohled. Násobení matice vektorem není ve skutečnosti nic jiného než kombinování jejich sloupcových vektorů. Vektor V, kterým matici násobíme, zde funguje jako seznam instrukcí. Jeho souřadnice nám přesně říkají, jak moc máme jednotlivé sloupce matice natáhnout, vynásobit skalárem, než je sečteme dohromady. V našem příkladu vektor V matici de facto přikazuje: vezmi dvakrát první sloupec, tedy vektor a přičti k němu třikrát druhý sloupec, vektor B. U vektorů bychom byli rádi schopni měřit vlastnosti, jako například jejich velikost neboli délku. K tomuhle nám bude sloužit takzvaná norma. Jedná se o zobecnění pojmu velikosti. Norma každému vektoru přiřadí jeho velikost, tedy nezáporné reálné číslo. Norma nám dává do ruky pravítko, abychom v této mřížce mohli měřit vzdálenosti. Obecná matematická definice normy je složitější, ale pro naši představu si stačí pamatovat, že norma vektoru nám udává jeho velikost. Výsledkem je tedy vždy nezáporné číslo, délka zkrátka nemůže být do mínusu. Pouze nulový vektor má normu přesně rovnou nule. Ve většině případů se pro začátek používá tzv. Euklidovská norma. Značíme ji pomocí dvojitých svislých čar kolem vektoru. Geometricky to není nic jiného než pomyslná vzdušná čára, tedy nejkratší vzdálenost od počátečního bodu souřadnic k cílovému bodu vektoru v prostoru. Schéma Krystal-Skipper, dnes standardizované jako ML-chem, je typickým zástupcem tzv. Lattice-based kryptografie, tedy kryptografie založené na mřížkách. Abychom vůbec pochopili, z čeho pramení bezpečnost tohoto šifrování a proč odolává i kvantovým počítačům, musíme si nejdříve ujasnit, co ta mřížka vlastně je a jaké se v ní skrývají problémy. Mřížku poprvé, již na počátku 19. století, definoval Carl Friedrich Gauss a postupně byla rozvíjena Minkowským a dalšími. Mřížka je jednoduše řečeno množina vektorů, které v tomto případě budeme vizuálně interpretovat jako body, jelikož je snadnější si to tak představit. Mřížka je definována takřka úplně stejně jako lineární obal s jedním zásadním rozdílem. Podobně jako lineární obal, mřížka je určena svými bázovými vektory. Jedná se o všechny celočíselné lineární kombinace vektorů. Zásadní rozdíl je tedy oproti lineárnímu obalu ten, že mřížka je diskrétní. To znamená, že se neskládá ze spojitého prostoru, ale z oddělených bodů, tedy jednotlivých vektorů. Mezi dvěma vektory na mřížce je prázdnota. Leží tam určitá mezera, ve které neleží žádné vektory. Nejsnáze si mřížku představíme ve 2D prostoru. Stejně jako vektorový prostor však může mít mřížka n dimenzí a právě v obrovském počtu rozměrů začíná být její struktura pro počítače nesmírně složitá a nepřehledná. Matematicky definujeme mřížku, značenou pomocí kaligrafického velkého písmena L, pomocí souboru vektorů, kterým říkáme bázové vektory. Což si můžeme rozepsat do srozumitelnější podoby jako součet. Je důležité si všimnout, že se jedná o kombinace celých čísel. Skaláry, označené malým písmenem z, patří do množiny celých čísel.
Zatímco ve vektorovém prostoru jsme mohli bázové vektory násobit libovolným reálným číslem, v mřížce smíme bázové vektory kombinovat pouze v celočíselných kombinacích. Právě toto striktní omezení na celá čísla nás odděluje od spojitého vektorového podprostoru a vytváří od ní mezery mezi body. Je důležité poznamenat, že vektory jsou z reálných čísel, tedy vektory můžeme vybírat z celého n-dimenzionálního prostoru reálných čísel, ale kombinovat je můžeme pouze celočíselně. Vektory značeno v1 až vn se nazývají bázové vektory mřížky a musí být lineárně nezávislé. Tato definice nám zároveň dává jasný návod, jak takovou mřížku vybudovat. Vezmeme naše bázové vektory, například a a b, a jejich lineární kombinace nám dávají různé body na mřížce. Každá taková celočíselná kombinace nám vytvoří jeden konkrétní platný bod na naší mřížce. Bázové vektory zapisujeme do matice a tuto matici nazýváme bází mřížky. Jedná se pouze o vektory zapsané do sloupce této matice. Když tuto bázi vynásobíme vektorem, dostaneme nějaký bod mřížky. Vektor, kterým bázovou matici násobíme, nám udává koeficienty lineární kombinace. Od této chvíle budeme bázi mřížky definovat právě bázovou maticí. Tuto mřížku můžeme také vybavit normou. Obecně lze uvažovat i jiné normy než euklidovské. Když teď známe normu a jsme schopni měřit vzdálenost vektorů, mohli bychom se začít zajímat o nějaké vlastnosti mřížky. Například, jaké nejmenší vektory obsahuje. Nejmenší vektor bude mít pro nás speciální značení. Celý pojem nejmenší vektor můžeme lehce rozšířit, protože nás můžou a budou zajímat i druhý, třetí a další nejmenší vektor. Těmto nejmenším vektorům budeme říkat postupná minima a definují se takto. Toto značí i t nejmenší nenulový vektor. V případě bezdolního indexu značí lambda velikost nejmenšího nenulového vektoru. Teď, když známe mřížku, normu a postupná minima, můžeme se podívat na zajímavé problémy, které můžeme na mřížce řešit a na kterých staví moderní postkvantová kryptografie. Mějme jakoukoliv mřížku L. Hledáme takový vektor, jehož velikost je rovna lambda L. Tedy hledáme nejmenší nenulový vektor. Toto se může zdát jednoduché. Pokud máme dvourozměrnou mřížku, stačí se podívat na bod, který leží nejblíže u nuly. Takových bodů může být dokonce více než jeden. Problém je však v tom, jak jsme k těm bodům přišli. Mřížku přece tvoříme z bázových vektorů. Můžeme tedy začít bázové vektory kombinovat tak, abychom se snažili dostat body blízko nulového vektoru. U ukázkových mřížek je to poměrně triviální. V této mřížce dostaneme nejmenší vektory následující kombinací bázových vektorů. Pro dosažení nejmenšího vektoru je třeba vydat se ne zcela očividnou cestou. V rámci celého tohoto videa se budeme držet konvence, že nejmenší vektory budeme značit růžovou barvou. Zkusme ale změnit bázi. Například pro následující bázi už problém tak triviální není a nelze nejkratší vektor rovnou uhodnout. Pokud bychom zkoušeli lineární kombinace se skaláry od -2 do 2, daný nejkratší vektor bychom nenašli. Pro lepší pochopení si celý proces vizualizujeme. Tyto body mřížky bychom dostali, pokud bychom bázové vektory kombinovali se skaláry od -2 do 2. Když se na to podíváme geometricky, vidíme, že i pro relativně triviální bázi je složité najít řešení. Vizuálně bychom si to mohli představit tak, že se snažíme skládat bázové vektory takovým způsobem, abychom si co nejvíce přiblížili nulovému vektoru.
I když to působí triviálně, jedná se o problém, který je zkoumán již mnoho dekád. Všimněte si, že tato mřížka je úplně stejná jako předchozí. Každá z těchto bází generuje úplně tu stejnou mřížku, ve které je stejný nejmenší vektor. Pro některé z těchto bází je to jednodušší než pro jiné, jak jsme mohli vidět. Pojďme si tedy ukázat opravdu jiné mřížky. Sami si můžete zkusit odhadnout a najít nejmenší vektor. Při dobře zvolené bázi se zdá být problém triviální. A opravdu je. Proč jsou tedy nějaké báze lepší na hledání než jiné? Co rozlišuje dobrou a špatnou bázi? Odpověď na tuto otázku leží ve dvou klíčových vlastnostech bázových vektorů. V jejich délce a v jejich úhlu. Zjednodušeně řečeno, hledáme vlastnost, které se v matematice říká ortogonalita. Ortogonalita zjednodušeně řečeno znamená, že vektory jsou na sebe kolmé. V takovém případě je směr jednoho vektoru naprosto nezávislý na směru druhého. Dobrá báze je přesně taková, která je co nejvíce ortogonální a její vektory jsou co nejkratší. Ne pro každou mřížku existuje ortogonální báze. Pokud máme dobrou bázi, vektory v ní zhruba odpovídají samotným postupným minimum, například našemu nejkratšímu vektoru. Hledání nejkratšího vektoru je pak velice jednoduché. Stačí, když se podíváme na samotné bázové vektory a máme nejkratší vektor. Na druhou stranu, špatná báze je tvořena vektory, které jsou zbytečně dlouhé a míří téměř stejným směrem. Úhel mezi nimi je velmi ostrý, jsou tedy silně neortogonální. Malý krok v jednom směru může znamenat obrovský krok ve všech ostatních. Vzpomeňte si na náš předchozí příklad z vektory a a b. Tyto vektory leží těsně vedle sebe. Malý krok v jednom směru může znamenat obrovský krok ve všech ostatních. Pro jednoduchou dvourozměrnou mřížku je problém řešitelný, ale z větší dimenzí roste složitost tohoto problému. Jelikož již víme, že jedna mřížka může mít různé báze, můžeme problém řešit daleko intuitivněji než pouhým náhodným kombinováním bázových vektorů. A to tak, že budeme hledat lepší bázi pro mřížku, abychom se v ní mohli lépe pohybovat. Pokud jste pozorně sledovali předchozí vzory mřížky, možná jste nabyli dojmu, že tento problém není zase tak těžký. I když jsme měli silně neortogonální bázi, našemu oku stačilo pár zkonstruovaných bodů k tomu, aby odhalilo celkový vzor mřížky a kompletně si ji v prostoru zrekonstruovalo. Pro náš zrak je to ve 2D obzvláště snadné. Toto odhadnutí vzoru je ve skutečnosti odhadnutí lepší, více ortogonální báze. Jak se tedy tento problém efektivně řeší? Efektivní obecné řešení pro všechny rozměry zatím neznáme. Máme algoritmy, které na to jdou chytřeji než pouhým zkoušením kombinací vektorů, například právě hledáním lepších, více ortogonálních bází. Ale ani oni neumí pro velké dimenze řešit problém dostatečně rychle. Někteří z vás, kteří mají hlubší znalosti lineární algebry, pravděpodobně znají Gram-Schmittův proces. Tento algoritmus dokáže efektivně z jakékoliv báze vektorového prostoru vytvořit bázi dokonale ortogonální. Nabízí se tedy logická otázka, proč tento proces jednoduše neaplikujeme na naši špatnou mřížkovou bázi a problém s hledáním nejkratšího vektoru tím nevyřešíme. Důvodem je samotná definice mřížky. Tato nová ortogonální báze by již nebyla součástí původní mřížky. Sice bychom získali perfektní pravoúhlou bázi, ale ta by generovala úplně jinou mřížku, proto tento algoritmus nelze použít. Myšlenka ortogonalizace báze a Gram-Schmittova algoritmus se však v analogické formě dnes používá v algoritmech, které řeší problém nejkratšího vektoru a další mřížkové problémy. Například v algoritmu LLL nebo algoritmu BKZ.
Problém nejbližšího vektoru je úzce spjat s problémem nejkratšího vektoru, ale je obecnější. Zatímco u problému nejkratšího vektoru hledáme nejkratší nenulový vektor samotné mřížky, tedy bod mřížky s nejmenší euklidovskou vzdáleností od počátku, v případě problému nejbližšího vektoru je nám dán libovolný cílový bod v prostoru. Tento vektor si budeme značit písmenem T. Tento cílový bod typicky neleží v mřížce. Naším úkolem je najít takový bod mřížky, který má k tomuto vektoru T nejmenší vzdálenost, tedy nejmenší normu. Nejbližších vektorů může být i v tomto případě více než jeden. Například mějme bázi tvořenou vektory A a B a vektor T, jehož složky jsou 3,3 a 1,9. Najděme na mřížce vektor, který je tomuto vektoru nejblíže. Problém nejbližšího vektoru je přinejmenším stejně náročný jako problém nejkratšího vektoru. Dalo by se říct, že problém nejkratšího vektoru je speciálním případem problému nejbližšího vektoru, i když v jejich definicích je menší rozdíl. V příštích kapitolách uvidíme, jak z problému nejbližšího vektoru přirozeně vyplyne problém Learning with Errors, na němž Kyber stojí. Existují různé varianty problému nejbližšího vektoru a problému nejkratšího vektoru. Dále budeme používat zkratku CVP, Closest Vector Problem, pro problém nejbližšího vektoru a SVP, Shortest Vector Problem, pro problém nejkratšího vektoru. Pro budoucí pochopení si vysvětlíme variantu SVP, která je jednodušší než řešit exaktní SVP. Identická varianta existuje i pro CVP. Tato varianta se nazývá gamma aproximace SVP. V této variantě nemusíme hledat přímo nejkratší vektor, ale stačí nám najít dostatečně krátký vektor. Znamená to, že si můžeme dovolit určitou chybu v SVP. Tento faktor označujeme řeckým písmenem gamma. Může to být pevná konstanta, ale častěji je to funkce, která závisí a roste s dimenzí mřížky. Úkolem je pak najít jakýkoliv nenulový vektor, který splňuje tuto nerovnost. Tato hodnota gamma nám přesně říká, o jak velký násobek může být náš nalezený vektor delší než ten nejkratší nenulový vektor. Všimněte si, že gamma nemůže být menší než 1, potom by řešení neexistovalo. Pokud je gamma funkcí závislou na dimenzi, pak se povolená délka vektoru mění s tím, jak mřížka roste. Například, pokud se gamma rovná n, znamená to, že v mřížce o 6 dimenzích nám stačí najít vektor, který je až 6krát delší než ten nejkratší. V 7 dimenzích si můžeme dovolit vektor 7krát delší a tak dále. Obecně může být gamma jakoukoliv funkcí. Například n na druhou plus 18. V takovém případě by nám stačilo najít vektor, který je až 67krát větší než ten úplně nejmenší vektor. Většina dnešních algoritmů nehledá exaktní řešení SVP, protože je to příliš složité a většinou to ani není třeba. Místo toho nejkratší vektor pouze aproximují a funkce gamma nám definuje kvalitu tohoto odhadu. Například, když zmiňovaný algoritmus LLL na řešení SVP pracuje s exponenciálním gamma faktorem. To znamená, že nalezený vektor může být až exponenciálně delší než ten skutečně nejkratší. Výhodou však je, že tento algoritmus problém řeší v rozumném čase. Algoritmus BKZ, aktuálně patřící mezi skupinu nejlepších algoritmů na řešení mřížkových problémů, pracuje také s exponenciálním gamma faktorem. Nalezení exaktního řešení SVP a CVP ve vysokých dimenzích je pro současné počítače prakticky nemožné. Zatímco ve 2 nebo 3 dimenzích dokážeme nejkratší nebo nejbližší vektor najít téměř pouhým okem, s rostoucím počtem dimenzí se povaha tohoto problému drasticky mění. Zde se dostáváme k pojmu výpočetní složitosti. Představme si mřížku, která má 1000 dimenzí. Pokud chceme najít hledaný vektor pouhým zkoušením kombinací bázových vektorů a omezíme se jen na koeficienty -1, 0 a 1, musíme prozkoumat 3 na 1000 možností. To je číslo, které dalece přesahuje počet atomů ve viditelném vesmíru. Tento jev nazýváme exponenciálním růstem. S každou další dimenzí, kterou do mřížky přidáme, se prostor možných řešení nezvětšuje o konstantní krok, ale násobí se.
I ty nejpokročilejší současné algoritmy, jako je například BKZ, sice dokážou prohledávání prostoru optimalizovat, ale v základu nedokážou tento exponenciální růst složitostí překonat. V teorii složitosti se nalezení exaktního řešení problému SVP a CVP v nejhorším případě řadí do třídy NP těžkých problémů. Předpokládá se, že budoucí kvantové počítače prolomí současné šifrování, jako je RSA nebo šifrování na bázi eliptických křivek. Tyto starší systémy jsou založené na problémech rozkladu velkých čísel na prvočísla nebo výpočtu diskrétního logaritmu. Obě tyto matematické struktury v sobě skrývají určitou skrytou periodicitu. Kvantové počítače jsou díky tzv. Shorově algoritmu naprosto excelentní v hledání těchto skrytých period. Jakmile periodu najdou, šifra je prolomena. Mřížky se ale chovají jinak. Neexistuje v nich žádná skrytá struktura, které by se Shorův algoritmus mohl zachytit, což je činí odolné vůči kvantovým počítačům. Počítače příliš neumí počítat s racionálními čísly. Například 0,1 plus 0,2 se nemusí rovnat 0,3. Je to kvůli reprezentaci čísel s plovoucí desetinou čárkou. Při velkých výpočtech můžou být tyto chyby fatální. Proto je dobrý nápad se jim vyhnout, pokud to je možné. V kryptografii je důležité, aby výpočty byly přesné. Co bychom nejlépe chtěli, je pracovat jen s celými čísly. To je možné díky modulární aritmetice. Takřka většina dnešní kryptografie se počítá v modulární aritmetice a kompletně se tak vyhýbá racionálním číslům. Kyber také funguje v modulární aritmetice s jedním menším háčkem. Než začneme počítat, vždy si nejprve určíme, v jakém modulu se budeme pohybovat. Abychom věděli, čím čísla modulíme, budeme to značit pomocí symbolu celých čísel, kde v dolním indexu bude číslo, které značí, v jakém modulu aktuálně pracujeme. Toto číslo budeme obecně nazývat Q. Aby to dávalo smysl, musí být modula větší než 1. Jakékoliv sčítání nebo násobení probíhá tak, že na běžný výsledek na závěr ještě aplikujeme modulo. Ukažme si to na následujícím příkladu. Pokud sečteme 7 a 8, získáme 15. Na toto číslo aplikujeme modulo 12, což nám dá zbytek 3. Můžeme proto říct, že 7 plus 8 se v modulu 12 rovná 3. Naopak, pokud sečteme 2 a 2, dostaneme 4. 4 modulo 12 jsou stále 4. Výsledek se tedy nemění. Úplně nejzajímavější to ale je, když sečteme třeba 5 a 7. Normálně by součet dal 12 a pokud bychom si to ukázali na hodinách, tak by taky ukazovali 12. My ale budeme samotné modulo brát jako nulu, tedy v případě hodin bude místo 12 0. Stejně jako 12 děleno 12 dává zbytek 0. V modulární aritmetice se nám tak běžně stává, že součet dvou kladných čísel nám dá 0. Dokonce i násobení dvou kladných čísel může dát 0. Násobení funguje analogicky k sčítání, tedy vynásobíme a potom aplikujeme modulo. Zároveň nedává smysl sčítat čísla větší nebo rovno modulu, jelikož ještě před sčítáním můžeme zmodulit a výsledek se nezmění. Pokud tedy budeme počítat v modulární aritmetice o modulu Q, budeme uvažovat pouze celá čísla menší než Q. Dále, když jsme počítali v reálných číslech, byli jsme zvyklí, že každé nenulové číslo lze vynásobit tak, aby dávalo jedničku. Neboli každé reálné nenulové číslo mělo svoji inverzi. Protože inverze je velice užitečná a často nutná při řešení rovnic, chtěli bychom ji i v modulární aritmetice. Například pro modul 11, pokud vynásobíme 4 trojkou, dostaneme 1, tedy inverze 4 je 3 a zároveň inverze 3 je 4. Aby všechny nenulová čísla v modulární aritmetice měly svou inverzi, musí být modul prvočíslo. Toto plyne z teorie čísel. Pokud bude modul prvočíslo, je inverze zaručena a tato aritmetika bude splňovat něco, čemu se říká těleso. Přesněji konečné těleso. Jediné, co prozatím potřebujeme vědět, je, že pokud je modul prvočíslo, lze i nad touto algebraickou strukturou vybudovat vektorový prostor, mřížky a všechny koncepty, které jsme si ukazovali. Prvky vektoru tedy můžou být právě z konečného tělesa. Toto ale stále není systém, kterým se v kyberu počítá. Pojďme náš systém posunout o úroveň výš a rozšířit ho o polynomy. Zní to možná složitě, ale v podstatě jde jen o to, že místo samotných čísel budeme sčítat výrazy s neznámou, například x. Vezmeme si například tyto dva polynomy. Když je sečteme, dostaneme 4x na druhou plus 16x plus 7. Je to docela přímočaré.
Nyní přidáme do toho modulární aritmetiku. A to tak, že uplatníme modulo na koeficienty, tedy například 16x modulo 12 je 4x. Nebo například 5x krát 9x je 45x. Po uplatnění modula 12 je to rovno 9x. A nyní nás čeká poslední klíčový krok. Podobně jako u běžných čísel, i polynom můžeme dělit jiným polynomem, přičemž i zde nám po dělení zůstává zbytek. Jedná se o klasické středoškolské dělení dvou polynomů. Dělící polynom zde nazýváme redukčním polynomem. Tento proces už na první pohled nemusí působit tak intuitivně, ale jeho princip funguje úplně stejně. Nejdříve dva polynomy standardně sečteme nebo vynásobíme. Pro příklad vynásobíme následující dva polynomy. Následně provedeme redukci pomocí redukčního polynomu, tedy vydělíme redukčním polynomem a právě zbytek po tomto dělení představuje náš výsledek. Nakonec aplikujeme operaci modula, tedy v tomto případě modulo 12 a máme náš finální výsledek. Je nesmírně důležité si uvědomit, že v tomto systému omezujeme náš výsledek hned dvakrát. Na samotná čísla, tedy koeficienty, stále platí naše klasická modulární aritmetika a omezujeme je zvoleným celým číslem. Celý polynom pak navíc redukujeme naším určeným polynomem. Celý matematický systém budeme značit podobně jako klasické modulo, a to následovně. V tomto zápisu Q značí náš číselný modul pro koeficienty. Celá čísla společně se závorkami x nám říkají, že se jedná o polynomy. Jejich koeficienty jsou z modula Q celých čísel. Px představuje náš redukční polynom. Celé této matematické struktuře se odborně říká faktorový okruh, anglicky polynomial quotient ring. Nyní přejdeme přímo k systému, který využívá algoritmus Kyber. Ten pracuje s polynomy, jejichž koeficienty se počítají v modulu 3329 a to celé se následně redukuje polynomem x na 256 plus 1. Ačkoliv se to na první pohled nemusí zdát, počítání je zde velice elegantní, pokud již ovládáme modulární aritmetiku. Tento konkrétní redukční polynom je totiž velmi speciální. Operace sčítání se pro nás prakticky vůbec nemění. Hodnota 256 zde označuje nejvyšší mocninu tohoto polynomu. Ve výsledku tedy uvidíme na nejvyšší mocninu x na 255. Je to proto, že samotné x na 256 se v tomto systému podělení promění na -1. Toto bude platit pro jakýkoliv polynom tvaru x na n plus 1. I když to v teoretickém zápisu může působit složitě, pravidlo pro výpočet je překvapivě prosté. U jakéhokoliv členu, kde je mocnina x rovna nebo vyšší než 256, stačí od tohoto exponentu odečíst 256 a zároveň obrátit znaménko u jeho koeficientu. Je to opravdu jednoduché a přímočaré. Ukažme si to na několika příkladech. Pro snazší pochopení si vezmeme menší čísla. Budeme uvažovat polynomy s koeficienty v modulu 11 a jako náš redukční polynom použijeme x na čtvrtou plus 1. Nyní si ukážeme, jak v tomto faktor okruhu s tímto speciálním polynomem počítat. Toto zjednodušené počítání platí pouze pro polynomy tvaru x na n plus 1. Pro ostatní polynomy toto nefunguje. Ukažme si to na příkladu.
Jak vidíme, pro polynomy, jejichž nejvyšší mocnina je menší než n, je sčítání naprosto stejné, jako kdybychom žádnou redukci polynomem neaplikovali. Sčítáním se totiž stupeň polynomu nikdy nezvyšuje. Toto pravidlo pro ořezávání zbytkem se tak naplno projeví až při jejich násobení. Důvod, proč algoritmus Kyber využívá zrovna tuto specifickou strukturu, je velmi praktický. Nejenže se tím počítače vyhnou nepřesné práci s racionálními čísly, ale hlavně nám tento systém umožňuje využít extrémně efektivní algoritmus pro násobení polynomů. Tento algoritmus se nazývá Number Theoretic Transform, zkráceně NTT, a funguje jako diskrétní obdoba slavné Fourierovy transformace. V kryptografii pracujeme s obrovským množstvím dat a výpočty jsou obrovské. Právě díky transformaci NTT je násobení těchto dlouhých polynomů extrémně rychlé a výpočetně nenáročné, což je pro praktické nasazení naprosto klíčové. Z pohledu programování navíc tyto polynomy nemusíme ukládat nijak složitě. V paměti počítače je můžeme jednoduše reprezentovat jako vektor koeficientů. Například vektor 4, 2, 1, 1 přímo odpovídá polynomu 4x na třetí plus 2x na druhou plus x plus 1. Matematická teorie, která za ním stojí, je pochopitelně mnohem hlubší a bez problému by vydala na samostatný univerzitní kurz, ale pro pochopení základního principu nám to takto bohatě postačí. Nyní, když už známe, jak funguje systém počítání s polynomy a modulární aritmetika, můžeme se podívat na hlavní problém, na kterém Kyber stojí. Vraťme se zpátky k čisté modulární aritmetice a známé lineární algebře. Mějme nějakou matici A a tajný vektor S, jejíž prvky jsou z konečného tělesa. Když tuto matici a vektor vynásobíme, dostaneme vektor B. Pokud známe matici A a výsledný vektor B, není těžké spočítat S. Jedná se pouze o středoškolské řešení rovnic. Nebo ještě jednodušeji spočítat inverzi matice A a rovnici vynásobit a dostaneme S. Ovšem pokud bychom do této rovnosti přidali šum, tak se problém stává mnohem složitější. Vynásobíme matici A s vektorem S, ale k výsledku přidáme vektor s malými čísly. Tento šum budeme značit E. Nyní přichází otázka, jak zjistit zpátky vektor S. Tomuto problému se říká learning with errors. Když se nad problémem zamyslíme, zjistíme, že je to zamaskovaný problém nejbližšího vektoru. Matice A je bází mřížky. Vektor matice A krát S je vektor na mřížce a bod B je od tohoto vektoru vzdálen o chybový vektor E. Learning with errors problém je speciální variantou problému nejbližšího vektoru. Této speciální variantě CVP se říká Bounded Distance Decoding, protože na rozdíl od obecného CVP zde navíc víme, že vektor leží v těsné blízkosti nějakého bodu mřížky. V obecném CVP by mohlo existovat vícero nejbližších vektorů. Všechny stejně vzdálené, tedy máme informaci navíc než u normálního CVP. Všimněte si, že šum, tedy vektor E, který jsme přidali, označujeme jako malý. Šum musí být malý, aby příliš nenarušil rovnice. Co to ale v praxi přesně znamená a jak se takový malý šum volí? Uvažujeme například modulu, ve kterém funguje Kyber, tedy prvočíslo 3329. Malý vektor znamená to, že prvky vektorů se nevybírají čistě náhodně z celého našeho obrovského modulu. Hodnoty se generují podle specifického pravděpodobnostního rozdělení. Tento graf ukazuje pravděpodobnost, s jakou jsou voleny prvky vektoru. Osa y značí pravděpodobnost a osa x možný prvek vektoru. Všimněte si, že hodnoty o 4 a více mají nulovou pravděpodobnost na to, že budou zvoleny. Největší pravděpodobnost mají hodnoty velmi blízko nuly. Typicky to jsou čísla jako -1, 0 nebo 1. Čím větší číslo bychom chtěli vybrat, tím je jeho pravděpodobnost menší. Šum je tedy držen hezky zkrátka. Tedy pokud bychom si pomocí této distribuce nechali vygenerovat prvky vektoru, mohli bychom dostat takovýto vektor. Toto rozdělení používá jedna z variant Kyberu. Ve statistice se mu říká Centered Binomial Distribution. Má parametr eta, který udává dosah. V tomto případě 3. Tedy pro zopakování.
U problému Learning with Errors pracujeme s náhodnou maticí A nad konečným tělesem, která má m řádků a n sloupců. Dále zde figuruje tajný vektor S a chybový neboli šumový vektor E. Prvky tohoto šumového vektoru jsou náhodně vybírány z určitého rozdělení pravděpodobnosti, které volí hodnoty ležící velmi blízko nule. Následně je zkonstruován vektor B, a to tak, že matici A vynásobíme tajným vektorem S a k výsledku přičteme onen šumový vektor E. Jádro celého problému pak spočívá v jediné otázce. Je možné zpětně odvodit tajný vektor S, pokud známe pouze matici A a výsledný vektor B? Jelikož jsme však v kyberu, tak místo čísel budeme v matici a vektorech používat polynomy. Jelikož jsme nahradili skaláry polynomy, nemusí být zřejmé, jak volit šum tak, aby byl malý. Princip je vcelku stejný. Malý šumový vektor E volíme tak, že koeficienty pro každý polynom z tohoto vektoru volíme z dané distribuce. Tedy jednoduše, koeficienty polynomů jsou malé. Díky tomuto dostaneme obecnější variantu Learning with Error problému, takzvaný Module Learning with Error. Například pro dvoudimenzionální rozměr by mohla instance Module Learning with Error vypadat takto. Jako redukční polynom zvolíme x² plus 1 a pracovat budeme v modulu 11. Cílem je tedy najít vektor S. To, že jsme vyměnili čísla za polynomy, má své vedlejší efekty. Dosud jsme to neřešili, ale dopouštěli jsme se menší nepřesnosti. Náš vektorový prostor fungoval nad známými reálnými čísly. Přesněji nad tělesem reálných čísel. Problém je, že ony polynomy, které používáme, tvoří faktorový okruh a ne těleso. Faktorový okruh je slabší než těleso právě v tom, že nemá pro každý nenulový prvek inverzi. Je to podobné, jako když nás učili, že se nesmí dělit nulou. Ve faktorových okruzích může takových prvků, kterými nesmíme dělit, být mnohem více. Tím pádem nad nimi nelze vybudovat plnohodnotný vektorový prostor. Místo toho s nimi můžeme vytvořit takzvaný modul. Pozor, zní to podobně jako modulo, ale je to něco úplně jiného. Modul je podobný vektorovému prostoru, ale nefungují v něm některé věci. Například ne každá matice má inverzi. Tedy i když má matice nenulový determinant, nemusí inverze vůbec existovat. Gaussova eliminační metoda také používá inverzní operaci, takže ani ona nefunguje vždy. Naštěstí většina těchto vlastností je ve skutečnosti v náš prospěch. V algoritmu Kyber požadujeme v podstatě pouze násobení, takže tyto nedostatky nás vůbec netrápí. Na Module Learning with Error stojí schéma Kyberu. Tento problém se věří, že je složitý pro kvantové počítače. Nenašli jsme žádný efektivní algoritmus, který by ho dokázal řešit, a to ani kvantový. Jak to ale lze využít k šifrování? Pojďme si tedy představit schéma Kyber. Protože je třeba rozlišovat, co je polynom a co je vektor polynomu, použijeme pro ně tyto barvy. Vektory, jejichž prvky jsou polynomy, budou tučně růžovou barvou. Polynomy budou žlutou barvou, jelikož zde nahrazují čísla, přesněji skaláry. Začneme od začátku. Mějme Alici a Boba. Bob chce poslat Alici tajnou zprávu. Protože jejich konverzaci může naslouchat Eva, musí Alice a Bob použít šifrování. Nejdříve začne Alice. Alice si nejdříve vygeneruje náhodnou matici o rozměrech 3x3. Místo čísel použije polynomy ze známého faktor okruhu. Zároveň vygeneruje malý vektor S a malý chybový vektor E1 o dimenzi 3. Tedy pro každý vektor vygeneruje 3 polynomy. Pro generování koeficientů polynomů využije Centered Binomial Distribution, stejnou, kterou jsme si ukazovali. Následně spočítá veřejný vektor T z matice A a malých vektorů S a E1. Bobovi přes nezabezpečený kanál zašle matici a veřejný vektor T. Matice A a spočítaný vektor T jsou v tomto případě veřejné klíče. Vektor S a E1 jsou soukromé parametry. Nesmí je nikomu ukázat. Bob vygeneruje malý vektor Y a malý chybový vektor E2 a zároveň chybový polynom, pozor,
ne vektor, ale jenom jeden polynom E3 a vypočítá dvě hodnoty U a V následujícím způsobem. Zprávu označenou velkým písmenem M převedeme zatím neznámým způsobem na polynom, který ji reprezentuje. Všimněte si, že výsledek V je pouze polynom, nikoliv vektor polynomu na rozdíl od U. Toto může mást, jelikož polynomy reprezentujeme podobně jako vektor. Pro zopakování, žlutě jsou polynomy a růžově vektory, jejichž prvky jsou polynomy. Bob pošle Alici vektor U a polynom V. Eva, která poslouchá, má tedy k dispozici pouze 4 údaje. Veřejnou matici A, veřejný vektor T a dvě hodnoty, které poslal Bob. Alice vezme hodnoty, které poslal Bob, svůj tajný vektor S a vypočítá následovně. Výsledkem bude polynom, který je takřka podobný tomu polynomu, co reprezentoval zprávu. Není identický, ale odchylka je extrémně malá. Až doteď vám možná kroky nedávaly smysl. Pojďme se tedy podívat, proč to funguje. Jednotlivé vektory nahradíme za to, co doopravdy reprezentují. Jako první expandujeme U a V. Dále roznásobíme vektor S s výrazem v závorce. Dále provedeme vytknutí transpozice. Následně substituujeme vektor T. Roznásobíme s vektorem Y. Vidíme, že se nám tu vyskytly dva stejné výrazy, které se navzájem odečtou. Nakonec rovnici přeuspořádáme. Protože vektory E1, E2, Y, S a polynom E3 jsou malé, je jejich společná velikost malá a tím pádem je chyba, kterou způsobují, také malá. To znamená, že koeficienty můžou být lehce menší nebo větší, ale budou velmi blízko jejich původní hodnotě. Stačí tedy zakódovat zprávu M tak, aby polynom, co ji reprezentuje, snesl malou chybu, a to lze udělat velice jednoduše. Alice zprávu dešifrovala, ale s chybou. Ovšem, jak si ukážeme, tak to nevadí. Alice totiž dokáže dekódovat polynom zpátky na zprávu. Otázka zní jak. Jak převést zprávu na polynom tak, aby i když nastane menší chyba, byla zpátky dekódovaná úspěšně? Pojďme si to ukázat. Polynom x na 256 plus 1 není náhoda. Číslo 256 je mocný na dvojky. Stejně jako například šifra AS256, i zde 256 signalizuje, že se snažíme zpracovat zprávu s 256-bitovou délkou. Polynom z této zprávy vytvoříme jednoduše. Mějme tedy 256-bitovou zprávu. Na jeden polynom je potřeba 256 koeficientů. Provedeme to tak, že jeden bit určuje hodnotu jednoho koeficientu. Pokud je bit roven 0, dáme jako koeficient 0. Pokud je bit roven 1, dáme koeficient 3329/2 a to celé zaokrouhlíme. Tímto ze všech 256 bitů vytvoříme 256 koeficientů, které reprezentují polynom. Tento polynom je tedy reprezentací zprávy M. 3329 děleno 2 je poněkud zvláštní číslo. Důvod, proč ho volíme, je jednoduchý. Je to číslo, které je nejdále od nuly v modulu 3329.
Například 6 je nejdále od 0 v modulu 12. Představme si to na známých hodinách. 12 na hodinách reprezentuje 0 a 6 je od tohoto nejdále. Stejně tak je 3329 děleno 2 nejdále od 0. A abychom si to krásně zobrazili, uvažujeme koeficienty z modulu 12 místo 3329. Můžeme si tak vizualizovat modulární aritmetiku na hodinách. 4bitovou zprávu zakódujeme pomocí stejných pravidel. Pokud je bit 1, dáme koeficient 6, jinak 0. Když teď víme, jak je zpráva převedena na polynom, pojďme ji analogicky převést zpět na bitovou zprávu. Každý koeficient polynomu reprezentuje 1 bit zprávy. Pokud bude koeficient blíže 6, budeme ho považovat za jedničkový bit. Pokud blíže 0, budeme ho považovat za nulový bit. Všimněte si, že říkám blíže. Na hodinách to vizualizujeme barevně. Červeně jsou čísla blízko 6 a modře jsou čísla blízko 0. Čísla 3 a 9 jsou nedefinovaná. Mějme tedy nějaký polynom a pokusme se ho dekódovat zpět na zprávu. Zprávu jsme úspěšně dekódovali. Díky tomuto kódování už si můžeme všimnout, proč Alice pravděpodobně úspěšně dešifruje zprávu zaslanou Bobem. Pokud totiž ke koeficientům přidáme malou chybu, stále zůstanou blízko 0 nebo 6. Ke koeficientu by musela být přičtena hodnota větší než 2, abychom ztratili informaci o původním bitu. Můžeme si to představit tak, že onen šum vychýlí ručičku na hodinách. Například místo 6 jsme měli 8. Šum by v tomto případě byl 2. Pokud je malý, zůstane ručička blízko 6. Šum by musel být velký až 12 děleno 4, aby poškodil informaci o bitu. Tady vidíme, proč v Kyberu volíme pro jedničkový bit koeficient 3329 děleno 2. V případě Kyberu může být chyba až 3329 děleno 4. Proto pokud Alice dostane Bobův původní polynom s malou chybou, tak i přesto správně dekóduje zprávu. Pokud budou koeficienty všech polynomů celkového šumu menší než 3329 děleno 4, potom Alice bude moct dekódovat polynom na původní zprávu bez chyby. Pokud budeme naše vektory volit ze zmíněné Centered Binomial Distribution, tak šance, že by šum byl tak velký, že by byl poškozen alespoň 1 bit zprávy, je astronomicky malá. Pro nejslabší variantu Kyberu je šance neúspěchu 2 na minus 138. To je v podstatě jádro celého algoritmu. Pro optimalizaci autoři přidali ještě kompresi při zasílání zpráv. Krystal z Kyber totiž není příliš efektivní algoritmus. Každý koeficient polynomu je číslo od 0 do 3328. Na reprezentaci jednoho koeficientu potřebujeme 12 bitů. Každý polynom má 256 různých koeficientů a každý vektor má 3 polynomy. Dimenze matic a vektorů může být větší pro silnější varianty Kyberu. To znamená, že Alice musí poslat skoro 5 KB. Bob musí poslat až 1 KB. To je pro šifrování 256 bitů velmi neefektivní. Proto probíhá ještě optimalizace. Koeficienty z polynomu jsou zkomprimovány z 12 bitů na 8 bitů. To podle následujícího vzorce. Například pokud bychom chtěli čísla na hodinách zkomprimovat ze 4 bitů na 3, získali bychom tato čísla po dekompresi. Nedostali jsme zpět původní čísla, ale chyba od původních čísel je malá. To náš dekódovací algoritmus zvládne a i přes menší chybu se informace o bitu nestratila. Čísla blízko 6 jsou stále blízko 6 a čísla blízko 0 jsou stále blízko 0. Stejně tak to funguje při kompresi čísel z modulu 3329. Komprese tedy přidává do rovnice další chybu, ale i ta je velmi malá. Toto je takřka kompletní algoritmus Krystal z Kyber. Tento algoritmus je dnes standardizován pod názvem MLChem. Na závěr ještě zmíním, že existují 3 varianty MLChem. Liší se hlavně v dimenzi vektorů a matice. V tomto příkladu jsme si ukazovali jeho střední variantu, která používá dimenzi 3 pro vektory. V nejslabší má dimenzi 2 a nejsilnější dimenzi 4.
Čím větší dimenze, tím lepší bezpečnost, ale za cenu větších klíčů. Pro dané varianty jsou specifikovány další parametry, například pro Centered Binomial Distribution či kompresi bitů. Co jsme v tomto videu nepokryli, jsou mnohé další detaily, jako další optimalizace, které autoři přidali. Jedná se už spíše o technické detaily. Jediným velkým rozdílem je ve skutečném kyberu tzv. Fujimotová transformace, která schéma dělá v rámci bezpečnosti o něco lepší. Z důvodu už tak příliš velké složitosti jsem se rozhodl jej vynechat. Na závěr si ještě shrneme, proč se vůbec předpokládá, že je toto schéma odolné proti kvantovým počítačům budoucnosti. Hlavním pilířem této důvěry jsou tzv. Bezpečnostní redukce. A abychom byli přesní, jde o redukce z nejhoršího možného na průměrný případ, tzv. Worst case to average case. Zní to složitě, ale představme si následující scénář. Co by se stalo, kdyby zítra nějaký geniální útočník vytvořil algoritmus, který by dokázal prolomit šifrovací standard Crystal Kyber? Tedy algoritmus, který by v praxi dokázal snadno číst zprávy zašifrované touto metodou. U běžných šifer z minulosti by to prostě znamenalo, že šifra padla a musíme vymyslet novou. Zde to ale znamená průlom v mnohem hlubší matematice. V roce 2015 matematici Adeline Langlois a Daniel Stelle ve své přelomové práci Worst Case to Average Case Reduction for Module Lattices exaktně dokázali jednu zásadní věc. Ukázali, že náš hypotetický útočník by mohl svůj algoritmus na prolomení kyberu vzít a použít ho jako černou skříňku či podprogram. S pomocí této skřínky a kvantového počítače by pak krok za krokem dokázal vyřešit pokročilejší variantu problému hledání nejkratšího vektoru. Konkrétně by dokázal najít celou sadu nezávislých nejkratších vektorů na modulových mřížkách. A v tom spočívá ten hlavní trik. Útočník by tímto způsobem nevyřešil jen nějakou obyčejnou či náhodnou mřížku, ale prokazatelně by dokázal vyřešit ty vůbec nejtěžší a nejsložitější myslitelné problémy tohoto problému SVP a CVP na modulových mřížkách. Proč nám to dává takovou jistotu? Zatímco kvantové počítače umí díky známému Shorově algoritmu prolomit dnešní standardy jako RSA tím, že v nich najdou skrytou periodu, mřížky s uměle přidaným šumem žádnou úhlednou periodu nemají. Je to jen čistá, chaotická vícerozměrná geometrie. Matematici z celého světa se snaží tyto nejtěžší mřížkové problémy vyřešit už po desetiletí a i přes veškerý pokrok se silně předpokládá, že to zkrátka efektivně nelze, a to ani s využitím kvantové fyziky. Díky této logice se kruh uzavírá. Protože jsme si jisti, že nelze vyřešit ty nejtěžší geometrické problémy s modulovými mřížkami, bezpečnostní redukce nám dávají matematickou záruku, že zkrátka nelze vyřešit ani module learning with error. Schéma Kyber tak nestojí jen na naději, že zatím nikdo neví, jak ho prolomit, ale opírá se o exaktní důkazy a dlouhodobě prověřené hranice výpočetní složitosti. To je z dnešního pohledu do postkvantové kryptografie vše. Doufám, že vám toto video pomohlo proniknout do komplexního, ale vysoce logického fungování algoritmu Crystal Kyber. Děkuji vám za pozornost.